Českoslovenští vojáci bojovali za druhé světové války po boku spojenců na všech světových frontách. Ve Francii, Anglii, Sýrii, v severní Africe, v přední Asii i na Dálném východě. A samozřejmě rovněž v Sovětském svazu. V kontextu současného dění na Ukrajině není od věci připomenout, že před 79 lety osvobozovali ukrajinskou metropoli od nacistů právě českoslovenští vojáci. Před 79 lety se vojáci z brigády Ludvíka Svobody spolu se sovětskou armádou zasloužili o osvobození nacisty okupovaného Kijeva. Jde o jedinou evropskou metropoli, kterou Čechoslováci dobili. V centru města byli skutečně první. Než začneme, tak bych moc rád poděkoval mým nejvyšším patronům a členům. A taktéž děkuji všem ostatním patronům a členům, jejichž jména uvidíte na konci dnešního videa. Rovněž bych rád poděkoval všem, kteří dají like, napíší komentář nebo dají odběr na tento YouTube kanál, aby vám neutekla další videa. Jo a kromě toho mrkněte do popisku nebo banneru na odkaz, kde si můžete koupit takováhle trika nebo mykiny. Nyní je již na čase se vydat do příběhu o bitvě o Kiev. Bitva o Kiev trvala od 3. do 6. listopadu roku 1943. A byla součástí mohutné ofenzívy sovětských vojsk, která od srpna do prosince 1943 probíhala na obou březích řeky Dněpre. Němci začali na frontě dlouhé 1700 km uplatňovat taktiku spálené země, což znamenalo, že likvidovali, plenili a podminovávali všechno, co mohlo sloužit nepříteli. Bitva od Dněpr patřila k nejkrvavějším střetnutím druhé světové války, která si od obou bojujících stran vyžádala nejméně kolem 400 tisíc padlých. Osvobození Kijeva v ní představovalo významnou kapitolu, do níž se zásadním způsobem zapsala první československá samostatná brigáda. Původně měla být začleněna až do druhého sledu útoku s cílem chránit pravý bok útočící 38. sovětské brigády a fungovat jako její záloha. S tím ale nesouhlasil její tehdejší velitel, plukovník Ludvík Svoboda, kterého můžete znát i jako budoucího československého prezidenta. Ten tehdy řekl, Útok na Kyjev je v jádru útokem na nepřátelské postavení před Prahou. Váš boj je naším bojem. Není nás mnoho, ale jsme tu s vámi, bok po boku. Není proto možné, abyste tuhle káru války táhli sami a my se jen vozili. Chceme útočit v prvním sledu. A tak se nakonec také stalo. Ludvík Svoboda musel doslova vybojovat našim mužům možnost bojovat. Dle výpovědi veteránů překročili Čechoslováci Dněpr, a rozmístili se v lesích, kde se připravovali k útoku na Kyjev. Během přesunu byli pod útokem německých střemhlavých bombardérů, jejichž útoky zabili několik vojáků a zničili některá děla. Naše síly byly děli se zpětně do zásobeny, nicméně šlo o jiné typy, než na které byli naši vojáci zvyklí a tak se s nimi museli velmi rychle naučit zacházet, aby dokázali splnit svůj slavný vítězný úkol co nejlépe. Při útoku na Kijev, který začal 3. listopadu 1943, dostali českoslovenští vojáci rozkaz udeřit od severu Střed města měli původně obsadit tanky sovětského generálporučíka Andreje Grigorieviče Kravčenka. Československým tankistům se však podařilo s podporou místních obyvatel dorazit do centra dřív. Ještě předtím zničili německou obranu závodu bolševik, kterou obešli zezadu. Při polučním boji o tento závod se podle pamětníků zvláště vyznamenali samopalníci tankového praporu pod velením poručíka Antonína Sochora a tankisté podporučíka Josefa Buršíka a podporučíka Richarda Tesaříka. Následně českoslovenští vojáci obsadili nádraží a armádní učiliště v centru Kieva a jako první tak splnili stanovené strategické cíle. Protože existovalo naléhavé nebezpečí, že nepřítel se pokusí Kyjev před ústupem zničit, došlo v noci z 5. na 6. listopadu k celonočnímu boji. Při Němž se československé jednotky dostaly 6. listopadu kolem 7. ráno až k břehům Dněpru a odřízly Němcům poslední ústupovou cestu. Dopoledne se pak brigáda přesunula na předměstí a Kyjev byl osvobozen. Českoslovenští vojáci zabili 630 německých vojáků, zničili přes 50 bunkrů i s osádkami, vyřadili 6 tanků a samohybných děl a zničili jeden letoun. Při dobývání ztratili 30 mužů, skoro stovka dalších byla raněna. Bitva o Kiev bývá hodnocena jako jeden z největších československých úspěchů na východní frontě, neli v celé válce. Nešlo přitom jen o samotný vojenský rozměr. Bitva měla i politický význam. Prezident Edvard Beneš úspěch mohl využít na mezinárodním poli k poválečnému vyjednávání o tom, zda Československo bude Československem. Kdybychom tento příběh ukončili zde, nastal by krásný happy end vítězství československých vojáků nad zlými nacisty. Jenže historie se psala dál. Od 7. listopadu 1943 do 8. března 1944 byla Československá brigáda dál nasazována v operacích u Černiachova, Komuny Čajky, Petrivky v prostoru Vasilkova v žitomirsko bradičevské operaci. Osvobozovala Rudou, Bílou a Cerkev. Bránila severní břeh Horní Tykyč a útočila na předmostí u Ostrožana byla nasazena na klíčovém úseku v obraných bojích u Žeškova v rámci Korunčevčenkovské operace. Českoslovenští vojáci se při bitvě o Kiev, ale i při následných bojích, ukázali v tom nejlepším světle. Nejenže dokázali pružně reagovat na vzniklou situaci, ale prokázali též vynikající výcvik a dobrou úroveň vedení boje. Při dobývání Kijeva byli Čechoslováci rychlejší a lepší než sovětská armáda i díky tomu, že se striktně nedrželi plánu a proto byli úspěšnější než sověti. Za účast v boji byla pak armáda i jednotliví vojáci oceňováni. Ne všechny ale čekala budoucnost plná vavřínů. Že se k válečným hrdinům poválečný komunistický režim nechoval vždy střícně, víme všichni, a dokládá to i příběh velitele kulometné roty Arnošta Steinera, kterému se přezdívalo železný Arnošt. Ten skončil v Gulagu na Sibiři, protože byl sovětům trnem v oku za svůj židovský původ. Po válce byl vyštván z komunistické strany a po zbytek života se tento válečný hrdina živil jako dělník za nuzný peníz. A tohle byl příběh bitvy o Kiev. Dámy a pánové, já doufám, že jste dnes zase trošku více hrdí na naše předky a přestože to tehdy pro Ukrajince asi nebylo zcela stoprocentně osvobození, zvláště pro banderovce, ne? A bylo to takové problematické ze všech různých stran, protože Ukrajina se považovala za osvobozenou z velké části nacistickou armádou v roce 1941, tak věřím, že nakonec Nakonec to pro tu Ukrajinu bylo lepší, než by byla nacistická nadvláda, už s tím, že Stalin za nějaký ten rok umřel, a řekněme, že Ukrajina během Sovětského svazu v těch 60., 70. a 80. letech nebyla ta část Ruská a Sovětského svazu, který by strádal nejvíc, takže nakonec to pro ní asi bylo dobrý, takže jsme jim udělali tu službu a oni se nám pak odvděčili v roce 68, ale oni za to samozřejmě nemůžou, to bylo nařízení Moskvy. Nicméně, budu moc rád, když podpoříte tento YouTube kanál, stanete se patrony a uvidíme se zase u dalších videí potom, co vydáte dáte odběr na tomto YouTube kanále a zvoneček, neboť to je právě způsob, jak se dostat k dalším nejnovějším videím. Ahoj!